Já se na tebe přijdu podívat pozdějc. Koukej se zatím na televizi. Jo. Ty máš dálkovej ovladač. Musel spadnout někam mezi polštáře. Jasně. Tady. Tady není. Musíš hloubš. Už ho mám. Sakra. Co je? Zase ti spadnul? Ne, ale já jsem se tam nějak zasekla. Tak počkej. Já ti pomůžu. Jasně. Na tři, jo? Jo. Raz, dva, tři. A. Raz, dva, tři. A. Raz, dva, tři. A. Mami. No, tak jsem se konečně protáhla a teď si můžu jít zaběhat.